Čau lidi, v dnešním videu si zahrajeme schovku ve 2 lidech a tím jsou Iskma a Kevin. Na jakým kanále? My oba dva. No a jdeme se schovávat. A nezapomeň na like a odběr. Už se teďka jdeme schovat. Máme tady docela veliký prostor. Jsem tady s Kevinem. Ono začalo pršet, nebo co začalo? Ne, spadá. Chumelí. Tak ok. Začínáme. Jo a já pikám. Ok, teda Kevin piká a předávám můj kameru. Ano, takže Iskma se schovává a Tak počkej, já budu mít kameru. Směr, jo? Tak jo, ty řekni. Teď ukážu jaký směr, jo? Možná nějak... Ty řekni. Ono chumelí prase. No právě. Možná, že půjdu tam, jakože. Tam? Jo? Tam takhle? Yes, jak ukazuje Kevin. Takže tam Tamhle, takhle. jakože takhle nějak. Tam. Takhle tady na tu stranu, jo? No dobře, tak jo, vím, že jdeš tam na tu A stranu. kolik sekund budeme pikat? Nevím, já budu pikat třeba, 9 minuty bych dal. no 2 minuty. Ok? Takže 2 minuty, jo? Jo, pikám 2 minuty, dáme páni. Jo. Dar. Sát a já už vyrážím, dáme páni. Tam tím směrem, jdeme. Ty pojď taky. Se mi nesmíš ztratit. Jo. Kdy pak ti máme, chlape? Jsem možná kouknu, ale třeba bude tam za tím dřevem. Si myslíš, že by mohl být? Nevím. Tak jo, dáme paní, dejte like, dejte odběr. Pokud ještě nemáte. Pokud chcete hlavně ještě víc takových schovek. A já to dáme pročíhnu tady. To dají ještě takhle. Zkouknem tady. Tady není. Počkejte, dáme paní, ale teď co tady máme v rozbuchu. Zkouknem. Teď jo, pojď, jdeme. Jdeme tady tudy, jdeme tady. Jdeme tady nahoru. Teraz se mi zdálo, že jsem někoho viděl. Nevím to jistě. Já nevím teda, pokud se může. Ale řekl, že on by mohl být někde tady. Třeba za tím dřevem. Já nevím. A absolutně nevím, kde by mohl být. Tak se půjdeme kouknout ještě tamhle. Ještě něco. Ale říká, že bude na tuhle stranu. Tak snad ho tady nebudu hledat. Jako nějak moc dlouho. Tyhle, vidíš ho někde? Ne. Počkej. On říká, že do toho směre. Hele, já to tady zajdu. Už tady nebude. Tak jdem zpátky. Káne, ale pokud se může, bro. Říkal tady v okolí, tak já nevím. Tamhle koukneme a jdeme asi když tak zpátky. Kde by mohl být za školou, já nevím. Tady to zkontrolujeme. Se ani někde neloupe pálek, opak to tamhle máme. Tamhle na mě do verníže. Já jsem si brutálně říkal, pokud až si říkal, že se může. Hele, dáme paní tady na mě doloupe verníček. Co? Říkal, daleko nešla. Prostě kdyby už se mu nechtělo, tak to prostě vzdá. Ale paní tady byl schovaný. Takže pán byl schovaný tady. No nic, tak jo. Tak my se jdeme vrátit a se máme ozvat. Teď se asi schovávám já. Nebo jak chceš? Mám se schovávat já? A se teďka schovávat já? Tak jo, tak se uvidíme, až my se vrátíme a uvidíme se, až se budu schovávat já. Ok, takže Kevin se jde schovat a... Já nevím ještě jaký směrem, to vám teďka řeknu. Ok, Tak se rozmyslej. Tam se nejdu. Se rozmyslej. Jo, řeknu. Jakože do lesa můžeš jít, ale můžeš být jenom 4 metry od kraje. Víc ne.
Já nevím. Nějaká Takový přibližně metry. Tak jo, tak počítej 2 minuty, já jdu tam tím směrem dolů. Tamhle tím? Jo. OK, takže já jdu počítat. Nedívej, jo, kde je. Ale on ti jako nebude ani radit. OK, já jdu teda počítat. OK, Kevin šel a já jdu počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. OK, já už teda jdu. Počítal jsem teda jako Kevin, tak jsem počítal samozřejmě 2 minuty. A máme teda neome a můžeme teda furt hledat do té doby, než nás to... Já se vsadím, že bude tamhle v tom, jo. Úplně to vidím. Já to úplně vidím. A nebo šel taktiku za školu, jakože. Ale to jako není úplně tím směrem, si myslím. Já si myslím, že se schoval někde tady. A já si myslím. Není tamhle? Jen trošku tam jakože to, jo. Zales. Jenom nalez tam jenom. Ne úplně jakože. Není tam? Není? OK. Tak počkej. Já to asi půjdu takhle. Teď by byl na střeše, ne? Kdybych se posjel. Když tak se dívej, kdyby tady někde byl mezi těma stromkama, jo. Tam mám tady auto. Hej, brácho. To musíme obejít. Tak, jdeme. Tak. Teďka. On si bez tak vzal taktiku, že bude tady. Protože já tam nesmím. Schválně, jo, jestli vy fanoušci ho budete někde vidět. Jo. Ale můžeme udělat taky to, že se tam lehne. A nebo že nás nabejtil a šel jakože tady. No, to by tak to by se... Ty vajou, mi kámen. To by se bylo, ty bys... No, viděl, že jsem to... A já si myslím, že to někde tam. A to ještě zkusím znovu být. Big Tasty. Big Royal. A Big Matey. Asi nás nevěděl, no, musel. A nebo šel tady do toho. Ale si. A nebo že by šel tamhle. Já tam ještě zkusím vít. A nebo by si mohl lehnout. No právě proto já tam chci jít to projít, protože si myslím, že si tam někde lehnu. A nebo že šel tamhle. To je plot, ale nemohl. Ne, ale ono se tam dá projít. Taky si jo, tak... Kde by byl, tyjo? Nebo že by byl tady? Já něco vidím, ale to asi nebude Kevin. Halus, hele jo. Říkal tady takhle. Ale jakože doufám, že tam nešel, protože já tam prostě nesmím. A to by se jinak nepočítalo, si myslím. Si myslím, že bych to asi nepočítal, protože já tam prostě nesmím, že jo. Protože bych dostal z prda. Počkej, já se zkusím podívat tady odsaď. Ale ne do kostela, prosím tě. Je tam někde? Já nevidím. Já si myslím, že by tam někde mohl být. Myslím, že by to mohlo být někde. Ale zkusíme ještě tu školu. Jo, nevím, ty kokos. Takže on vidí a takový ty klučka. Tak to musí... Co? Já se musím nechat, já jsem úplně totálně mokrý. Kde jsi byl?
Počkej, jakože ty jsi byl v tom křoví zase? Já jsem si myslel, že to taky přijde. Já jsem říkal, že tam vydrží, co nejde, ale já jsem tam nevím. A to taky tam tady, co musím projít, tak já tady jsem. A jak tady jsem byl tam? Tam jak je ta díra. Tam. Tam jak je ta díra. Takže jsi šel asi nějaký to. Jakože ty jsi byl teda tamhle, jo. Jo, tady. Tady na tady to nejde. Tady jsem nekal. Jo. Tak to Kámo! já jsem mokrý jak prase. Ale to nemá. Já už končí, já jsem mokrý jak prase. Jo, ale prostě. Kámo, ale ty jak si tady prošel? Ale já tam prostě, ale počkej, ty jsi tam jakože vykukoval? Ne, já jsem celý modrý, já jsem tam byl skoro vyjádřen. Ale já jsem se tam nedíval, já jsem se díval takhle a najednou jakože jsem se díval takhle dolů na tu kameru a pak jsem se díval tamhle. Já jsem takhle prošel. Ty jsi ho všiml? No, trošku jen malinko. Já když jsem viděl, jak se a když se dělá peťán, tak... No, už teda moc jsme toho nestihli, ale aspoň něco 13 minut. Tak jo, pokud byste chtěli pokračovat, dejte like a odběr. Třeba ten video taky. Já bych to dal ještě, ale jako já jsem totálně mokrý, promáčen jak svíňa. Dej like a odběr. Zatím. Čau. Čau. Models popping bottles.